potkat se s přáteli, posedět u vína a hlavně zaspívat si. To je smyslem akce, kterou pořádají vždy poslední sobotu v květnu příznivci lidových písniček v Prušánkách. Na majové zpívání do areálu vinných sklepů v Nechorách přijíždí každoročně mužské i ženské sbory z širokého okolí. Letošní setkání bylo v pořadí 16. Zveme zpravidla vždycky nějaké podlužácké sbory, tak abychom představili domácím i cizím návštěvníkům hosty z našeho regionu, ale a pro oživení samozřejmě i z jiných regionů, i ze Slovenska. Jak chlapi jezdili po okoličních poštacích, samozřejmě nechtěli zůstat nic dlužní, no a tak se rozhodlo, že zkrátka musíme i v Prušánkách něco udělat, no a hledal se termín, no a z okolností přišel nápad na poslední víkend v máji, takže proto májové. Letos jsme se rozhodli dát šanci i mladým, respektive těm nejmenším, to znamená malým dětským souborům. A právě malí folkloristi celý sobotní program zahájili. Po uvítání hostů starostou Lubomírem Zahradníkem se jako první představili místní děti ze souboru Nechoránek. Děti z Prušánek pozvali do Nechor kamarády Vzpomněnky z Tvrdonic, Šáteček z Hrušek a Slunečko z Dolních Bojanovic. Silný déšť ale poslední vystoupení přerušil a dospělí vystupující si pak museli na svou část programu počkat. Náladu jim to ale rozhodně neskazilo. Odkud jste sem přijeli? No, z Vacenovic jsme dojeli, ano. Ano. No tak s pásmem vacenovských pěsníček a z Kyjovského Doňácka. Jezdíváte sem na podluží pravidelně? Ano, tady pravidelně, tady se nám lubí a to jsou naši kamoši. Je vaše písnička hodně jiná od té, jaká se zpívá tady na podluží? Ne, ne. Já si myslím, že to má společné znaky. Že jsou to většinou také lubostné písničky. Málo těch veselých, ale najdu se i veselé. No. Jezdíte pravidelně na májové zpívání do Prušánek? Já mám takový pocit, že jsme tady podruhé. Že já teda poprvé, ale mám takový pocit, že chlapi jsou tu podruhé už. Tož představíme se tady s našimi písničkami. O první radě je Hore lůku, chodníček. A takové ty naše, no, známé i neznámé, a hlavně horňácké písničky. No. Když to tak posloucháte, je písnička z podluží jiná než písnička z Horňácka? No to ano, to bych řekl, že ano. Horňácké jsou přece něco jiného. My se představíme s písničkama Ty naše zahrádce Šohájek stál. Potkala jsem Šohajíčka a i pršelo bylo tma a nosila jsem Marianku. Kolikáte vy, ženy z Prušánek, vystupujete tady na májovém zpívání? Já si myslím, že je dneska 16. zpívání, tak si myslím, že jsme na tom prvním asi nebyli, ale už u toho druhého určitě ano, takže po každé. Na pódiu se postupně představili zpěváci z 10 dospělých souborů. Doprovázela je cymbálová muzika Verbuňk. Májové zpívání v Nechorách nekončí ani tehdy, kdy odvystupují poslední účinkující. Při víně a společných obchůzkách po sklepech zdejších vinařů je často slyšet zpěv Dlouho do noci. Beru drobné ryby, karčiš.